Takže zdarec, tady vás zdraví kroměřížský Minecraft Let's Play a je tady se mnou dnes opět Lico. Zdar. A vítáme vás znovu na serveru na Farin, kde budeme pokračovat v různých adventure hrách. Dneska jsme se teda rozhodli, že budeme natáčet survival games a každopádně lítáme si tady na svých zvířatech, což je úplně epické. Doufám, že to vypadá epicky. Jak vidím, tak tady teďka někdo spavnul větra. No, to nevadí, já počkám, až sletím dolů a pustíme se na první survival games. Takže jak na nich budeme připojeni, tak vás zase pustíme. Tak, pouštím vás u první arény, u arény 9, kterou už jste viděli minule, na které jsme se hledali strašně dlouho. Jinak s Licem jsme v týmu, což doufám, že to vydrží. Víc se mnou v týmu, nemáme meče. Pořád nemám meče. Běž někam, já tě, běž, já jdu za tebou. No tak ne, tak tady budeme v truhlách. Jdeme. Tak jo, mám pro tebe, nemám pro tebe, někdo mi to vyčaroval. Já mám jídlo, plno jídla a 4 misky. Jo. Jo, já mám taky trošku jídlo, mám 2 jabka a 3 ryby, co se dá. Já mám 2 kuřata, 6 těch steaků. Jo, to se dá, ale když tak tady se mega rychle ubývá hungerbar. Počkej, víš o nějakých truhlách? O nějakých To truhlách? nevím. Já, počkej, v té vodě nevím, jestli nejlepší nápad být. Jdeme se podívat, jak jsem tam byl minule v tom hradu, tam by mohly aspoň 2 truhly být. Tak. Já nevím, podíváme se tam. Ale já nevím, kam moje bude tímhle směrem, anebo je na druhou stranu. Tak uvidíme. Tak jo. Ne. Jdeš za mnou? Jdu. OK, počkej, není to tady? Asi ne, že? Pořád mám nad sebou svého homouška. No takže taky takový jenom velký homo. Jo, oj, ty jsem se lekl, že někdo před tebou ten bezků hodil do tebe. Počkej, někdo za náma hned. Dobrý. Chtěl by to aspoň nějaký 2 mečáky. Tak a řekl... Zatím nemáme nic, já mám jenom boty. Já mám golden chestplate, ještě jsem měl chestplate ten. Hele počkej, ty mi říkal, že máš misky. Aha, tady nejdou těžit houbičky. Škoda, že jdou těžit houbičky tady. Tak a... Počkej, a teď doufám, že jsem se trefil a je to někde tady. Hej, někdo se odpil z arény. Na stromech tady někde něco není. Ne. Au. Ne, já už mám jenom poslední rybu. Fuck. Jo, hele, tady je slepička, tak já jdu zabít. Umři ty svině. Fuck. Jep, je mrtvá. Víš, tak mám 5 šípů, kdybych chtěl, jakože jenom tak, ale tady už je konec mapy, takže tady někde, není tady někde něco, ale moc bych tam nepadal a... Mám čestku. Hurá. Mám iron match. OK, tak já jsem si zebral ty rybičky a mám málo jídla. Tak jo. OK. Kolik nás tady ještě je? 4, ne? Jasně, počkej, jo, yep, živý 4. Tak ještě jich najdeme pár a půjdeme na ně. Počkej, ty zase šel do vody? Tady mám, já vím, ale tam nic není a tam se hlavně nedostaneš na vrch. Tady pojď dozadu, tam snad něco bude. Já bych řekl, že tady by měla být ta pevnost. No dobře, tak skoro tady byla. Jako skoro. Když si tu byl hrát, teď je tu moře. Ale byla tady, kdysi tady byla. To je skině, počkej, pojď do ní. OK. No tady. Není. Tady skině to bylo. I strašně, na té jedné mapě, co jsem hrál for fun, včera večer ještě. A tam bylo takový ty velké budovy, jak to je ta klasická mapa Survival Games. A tam bylo úplně plno creeperů, tam se prostě v té budově nedalo pohnout. To bylo mega hardcore. Tak řeknu, že máš meč. Ale jdem na ten ostrůvek, tam něco bude.
anebo taky nebude a bude to úplně ztráta času. Je tam něco nebo ne? Ty nevíš, že? Nevím, tuhle mapu jsem nestavil. OK. Tak jdem se podívat, co tam je. To vypadá úplně brutálně, jak mám to zvíře na hlavě. Vypadá to úplně kejsky. No a co? Protože ten název toho peta máš jako nad sebou, víš, takže to zní Počkej, a můj nick vidět nejde? Ne, nejde. Tak to bych si ho měl přejmenovat, ale já tady nemám, počkej, můžu tady dát pet name. Ne, to tady nejde. Přejmenovat se. Je tady něco? Mám truhlu. Yes, a mám pro tebe golden armor a pro sebe meč, hodil jsem ho za tebe jsem ho hodil. A jídlo. Jinak tady toho asi už moc nebude. Ne. A ještě na stromech se podívám na druhou stranu. Ne, tak jdem už do nich, máme oba dva meče. Jo, jdem do nich. No teď zase budem dívej se po těch bleskách, já se po nich nikdy nedívám. Já vždycky vidím, jak to udeřilo a pak nevím kam. Počkej, dejme zvíře. Jo. Ne, můj homoušek! On bude plavat za mnou. Ale tam vidím krávu, to ještě jdu zabít, protože já mám poslední 2 masa. No. Tak uvidíme. Doufám, že ti dva nebudou v týmu, ať to je hezký férový boj, počkej, já jdu zabít tu krávu a pak na tebe počkám. Cigánská férovka? Cigánská férovka to bude, no. Tak, kde jsi vpravo? Tady je. A slyším tady... Mám čestku a creepera, Jsem tam. Zabil jsem ho. OK, počkej, bylo něco v té česte dobrýho. Ender perly a hromadu jídla. OK, tak jídlo by se mi nějaký hodilo. Ender perly si ne. Nic nedostaneš. Počkej, dobrý, já ještě jídlo mám, já zatím ještě držím. Ale nevím jak dlouho. Počkej, jak kde seš? Tak pak řekni. Jsem u takového vodu. Jo, já tě vidím, tak pojď navrch. A mám další čestky. Další čestku. Mám helmy. 2. Tak jo, dej do té truhly, ať se tady na té vodě nezabijem. Dobře, tak mě udáš na vrchu, jak chceš. Jak chceš. Máš to na zemi. Já než tam skočím, tak to bude trvat půl roku, jo, OK. Tak můžeme jít, jdeme si pro ně. Počkej, tady je jeskyně. Jo, ale nic tady není. Je tu čestka. Hej, já jsem dement. Kde je? OMFG? To jsem asi fakt slepej. Hej, ne, ty jsi židák! My jsme tady byli jenom 2? Jo. Fuck. Ach jo, já jsem byl nepřipraven. No, tak jdeme na další arénu. Jdeme na 15. OK. Půjdeme na 15, tak teda... to je ta co hejtřím, no tak jak to bude začínat, tak vás zase pustíme. Pouštíme, začíná to za sekundu. Fakt doufám, že mě to nezabije. Yes, mám Iron Sword. Fuck, já se nemůžu hýbat. Taky. Počkej, mě nejde otvírat truhly. Dobrý, už jdou. A i čepičky mám, tady nic není. Maso. Už se může masakrovat? Tak já jdu tady po tom týpkovi. Který má na hlavě toho. Aha, a já jsem jaksi mrtvý, tak good luck. OK. Počkej, já jdu tady zabít toho týpka, co má na hlavě Iron. Okay. Fuck. On má taky Iron meč. Yes. Tady je týpek ve full dia, co to je? Hej, honí mě týpek. Zabil mě týpek ve full dia. Co to je? Nesmí se! To si dělají srandu. Zabarovat! Kdo mě zabil? Kdo mě zabil? Kur 410. Všechno dá nějaký věci. No. Počkej, nebo že... Tak jo.
Hit tools. A jdeme na kterou arénu další, která nebyla buď 16, 14, 13, 12, 11 nebo 10. Kterou dáme? Tak dobře vybíral, ty teď vybírám, já jdem na 11. Oh fuck. Dobře. Tu jsem ještě nehrál. A jestli tady bude zase nějaký cheater, tak... Prostě cheatři, no. Ježíš, ten můj homoušek, ani homoušek mi neuchránil. Tak jo. No super, mám pořád 173 coinů. Tak. Sakra, já to pořád natáčím, no tak jak to bude začínat, tak vás pustíme. Já to za 1 sekundu, takže jdeme to startovat. Já jsem se mohl hýbat zázračně už dřív, nevím jak to. Ale prostě mohl. Oj fuck, hej počkej, ale já pořád nemám permise to otvírat. Já jsem smutnej, já jsem hodně smutnej, dej mi nějaký věci, já taky nemůžu otevřít. Hej. Pojď za mnou. No, dej nějaký věci. Hej, to je cheater prostě, ten McUr. On lítá na svém netobírovi. Jídlo. Prosím. Děkuji. Jo, dobrý, stačí. Tak jo. Ty máš Iron Sword? Jo. Také. Hej, Enderman, zabij ho, bude mít Ender Perly. Bacha. Jak čemu jebat? No jasně, jedna z nejlepších věcí na Survival Games. Jebat. A tuhle mapu jsem ještě nikdy nehrál. No vidíš, já zabiju tady ty. Počkej, tady jsem někoho viděl. Oh! Tak tady, je tam nějaký týpek, jo to je ten týpek, hej počkej, to je ten cheater, to je ten ve full dia. Oh fuck. OK. Jo dobrý, tak můžu jít. Běž ho zabít, rychle. Těch skeletonů tady je. Hej, co to bylo? Hele, on umřel, já chci jeho věci. Tam mám. Kolik nás tady ještě je? Hej, to je fakt cheater, on měl full dia věci. Oh fuck, já jsem hodil jen peru, kde seš? Co? Aha, no a teď, hej počkej, on se na mě portnul a chce mě zabít. Ty jeden parchant. Yes, já mám music disk, super. A mám tohle, OK. Tak já si sundám ten dia armor a dám si klasický taky, ať nebrečíte. Oh, počkej, ty jsi taky umřel? Hej, mluv na mě. Jo, umřel jsem, zestřelil skeleton. OK, no. Tak já ten dia armor sundám, počkej, já tady dobije ty zombíky. Oh fuck, a já taky nejsem na tom životama dobře. Oh, tam vidím další luk. Oh fuck it. Tak, hej, ty mobové to fakt není dobrý. Tak, OK, creeper mrtvej. A ještě skeldové. Jeden. Fuck. Druhý. A teď tady pokillinu ty zombíky. Fuck. Tak tohle nejsou survival games, tohle jsou mob games. Tady si bojují proti mobům. Ale to je speciální mapa na tohleto, nikde jinde to víc není. No to ještě nehrál tu mapu s těma barákama prázdnýma. Jo, to jsem hrál, to je taky dobré. Asi si teďka na chvíli nasadím svůj dia armor. Každýka, ale jako prostě pokaždé ta mapa je jinačí, to je to nejlepší jako, že v jedné je plno čestek, v dalších zase je jich minimum, ve třetí je plno mobů. No všude je plno mobů. A mám asi 10 000 hlíny. Jak jsi dal hlíny? Creeper? Jo. Já pak musím reloadnout server a on už pak nebude ničit bloky. OK. Super. Dva villager zombíci. Hej, já tady fakt bojuji jenom proti mobům. Hej, natáčel jsem funny video, kde jsem bojoval já proti 640 zombíkům. A
zabili mě jenom jednou. Ale fakt, jako bylo to docela... Hej, vidím vičku, třeba mě dá nějaký potion. To musím zabít. 2 skaldové, hej, já budu mít mega šípu. Oh fuck. Já mám málo životů. Další mrtvej. Já už mám 6... Je tady někde enchanting table na té mapě? Měl by být. Aha, měl by být. To jsi mě pomohl. Jo, není zač. Teď aspoň víš, že už tam je. Fuck, já mám poison. Fuck. Jak poison na 20 sekund? Co to je? Fuck, já vím. Já mám půl srdíčka. Tak jo, pojď víčko. Ještě počkám, tady někde vyházím víc. Fuck. Nechci. Ten dia armor si radši nechám, kdyby mě někdo zabil, ať ho nemám. A tak jo, tak pojďte potvoráčci. Kde je ta víčka? Oh, ona už hexla asi. Fuck. Tak já jdu tady domlátit ty zombíky. Skeleton, kde jsi? Oh fuck, hej. Nechci nic říkat, ale jak říkal, že tomu Kodovi zabereš práva, tak teďka tady právě střílí po zombíkovi. S lukem a už dávno tady nemá být. Jsi zabil, Jo, on tam je, on to jen tak jako spektatuje bez spektatu, jo. Začínáme do štvát, asi mu vezmu práva. Je tady a normálně střílí po všech. Ale truhla. Iron meče nechci. Tak pojďte, já vás najdu. Tak, jdu hledat enchanting table. Já vidím enchanting table! Nice! Na 9 levelů, to bych mohl, nevím co lepší si enchantnout. Ale já se tam nedostanu. Jak se tam musím dostat, když tam je. Tak jo. Fakt, já jsem dement. Ty brďo, jak se tam dá dostat? Asi nedá se tam nějak přes budovu. A ty a XP battle můžeš dostat v té, ty Bottle of Enchanting v truhle. Jo. Jo, tak teď by byl nějaký super. Hej, já tady nevyskáču prostě, tady byla jedna díra bez schodách a já něho prostě musím spadnout. Tak jo. Už jenom... Ale já nevím, jak si k tomu mám dostat. Ne. Fuck. Fuck, já se k ním dostanu. Hele, tady půjdu nějak. Ne, já jsem to spadnul. Ach jo. Ještě jednou spadnu a vykašlu se na to. Tak. Hej, počkej, jo, to je homoušek a že mě sledujeme k úre. Tak, teď kam dál? Tady a teď už jenom skočit. Geronimo! Yes, jsem tady. Yes, jsem u enchanting table, super, takže si jdeme enchantovat meč na co nejvyšší level. 6. Smite 1. Ježíš, Smite 1 nechci, no, takže musíme najít na 2. Jašiši, ani Unbreaking nechci, já chci Sharpness. Já chci Sharpness 1. Knockback, ne. Já jsem enchantoval 3 meče a šance, že dostane Sharpness 1 je asi 90% a dostal jsem Smite, Unbreaking a Knockback. Why not? Tak jo, asi Smite si vezmu, protože Knockback taky. Já vidím slima, já si udám sticky pistny. Tak jo. A už jdu hledat ostatní hráče. No, list. Kolik nás tady je? 3. X Santa, OK. Tak jdeme na prostředek, tam se setkáme. Tak jo.
Ej, píše ti MKUR? Aha, a zase sockuje věci. Ej, počkej, jsi tady vůbec? Tady je těch... Já tu jsem. Aha, já že umřel, škoda. Jsi tak dlouho nemluvil. Fakt a dochází mě jídlo, docela rapidně. OK, moje 3 enchantovaný meče. OK. tam. Počkej, kde je tady prostředek? Tady, že by byl. Jo, tady má. Tady je zase skeletonů jak namrdaných. Au. Jen pro VIP, no tomu VIP rozhodně nedávej. Komu? Tož tomu MKUR. Tam. Tak jo. Jsem tady, ale nemám full hápka. Tak si pojď, už si pro mě pojď. Jsem tady a čekám tě. Tak jo. Nalíme si masinka. Já už ho vidím parchanta jednoho. No to zdrháš, co? Zásah. Já ho jdu zabít. Už kape. Mě došly šípy? Fuck off. On má taky luk nebo něco? Co mám knockbacky? Kde tady je knockback? Yes! Vyhráli jsme! Super, tak bych se jdem další arénu. Žide. Ještě jednu. Poslední dáme. Ještě jednu, ty už natáčíš dlouho, ne? No však jo, dáme ještě jednu. Tak byly 2. Nebo 3, nevím, dáme ještě jednu. Byly tři, takže já bych to pro naše ukončil. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, komentovat video, a nebo taky, pokud se vám video nelíbilo, tak... Si naserte video sraní. Ne, dejte taky like. A Ještě navíc odběr. uvidíme se u dalších videí, takže nazdar. Ahoj.